Já jsem rozhodl to řešení v první části. Tady to vidíte. Ta obrana
Já už jsem to, a to mi proběhlo, a se tam, a furt si k nám neprostředně můžu.
4, ne, 6, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 2, 5.
Já potřebuji vidět, kde je čas, že šel tam. Ale já potřebuji na něho hráč, protože já ještě jednou do toho dobu nebyl, protože že budu chodit sem. Aby jsem viděl hlavu, aby jsem viděl hlavu hráč, kterou já mám hrát. A pak si můžu jít nějakého kontaktu, vytlačit tím, kde to bude jako všechno na nám může. A myslím si, že je to na něj ještě, když jsme tady postavili, tak to tam udělává kdy, tak je to už. Ale prostě myslím si, že ona na celý jeho pohybu
Thank you.
Musí ho vytlačit, ale nevím, co tam, jak se to chce.
nestačí to, že tady odsáhne, když má vdřebu na tašení hrozně balón, jí nestačí to, protože musí tam na další 2 metry vedle sebe, a ona se musí dostat se před ní. Takže ona si s tímhle tím pohybem musí vyběhnout, musí se okamžitě dostat do sebe před toho hráče. To, že se posune, jí nepomůže. Tak myslím, že mě to měl jakoby
ta obrana na základní čáru. Že ta obrana bude na základní čáru. Hele, to běhá, to je 17, to je tak, tím byste na začátku prostě měli začít, že byste měli ukázat, kde vlastně ta hráčka bude hrát. My řekneme, tak holky, začneme se učit obranu 1, 2, 3, postavte se na parkoviště a začneme hrát obranu 1, 2, 3, ty půjdeš tam. Na tom začátku bychom měli ukázat to, že ty jsi hráčka, která jsi vepředu, ty hraješ toho, ten vrchol té obrany. Pak jsou, za ní jsou tři hráčky, nebo dvě hráčky, spojky, vysvíte se dopředu, když na to své postavení. Ukáže se jim, tímhle tím se ukáže, že to jsou ty druhý v tom obraném systému, který brání vlastně za tím hrotem. Zase má a ukázat i ten prostor, který se mají brání. A pak jsou ty krajiny, jsou ty křídla, který postavíme teda do toho, už to znají, že oni křídla, tak se mají postavit. A to jsou vlastně ty zadáci, které vlastně brání ty krajiny, které hráče. Pak máme ještě teda toho zatím nechám. Tak, teď on takhle by měl fungovat v obraně na 20. Budete namítat to, že se vám řekne, že tam bude balo, tam bude vrchol. Těch týbek, ten začátek je úplně jedno. Tam je strašně důležité, aby ty děti pochopili, co to, kde vlastně mají brány a kde se mají pohybovat. A pak můžeme navazovat něčím, že se mají vlastně někam posouvat a že mají brány určitý prostor. Já si myslím, že tohle pro děti je strašně důležité v tom, že když dáme tu obranu, zasuneme na 6 a teď ty děti, oni tam lidi budou lítat, oni nám budou přerušovat, protože tam bude 6 hráček v té obraně a není tohle lepší. Není lepší ten prostor pro toho útočníka, pro to malé dítě, který má mnohem víc šancí se dostat do toho prostoru a zakončit. To je ta tabule, tady krásná, že tam teda neustává to skore. Ale my jsme si už nahoře říkali, že já nemůžu dát, co jsem tam třeba psal před tím zápasem, že si dám nějaký cíle. To je jeden z těch cílů. Buď teda ubráním, já ubráním 20x, kdybyli jsme, nebo já se 10x ubráním. A tohle je tomu přece super. Když ty děti pracují s tím, že vědete si, že když to zatáhneme tu obranu, zatáhněte se do závodu, to se vás tomu vaše slovo. Teď to posuňte, teď si vete, jenom z toho turnaje, když si to vete, že ta obrana tady byl balón, dáme se balón. Teď vy se posunete, takhle se oni toho vzejíčí, se posunou. Víte to, no? Střední hráči, balón má spojka, takže přítok bude až tady spojit. Teď si vete, kam ty děti, do jakého prostoru se mají dostat. Do jakého prostoru? I tady žádný prostor není. Oni se všichni posunuje za tím balón, tady žádný prostor. To je prostě, co je pro nás lepší? Když ty děti se do toho zakončení, já můžu se to říká, že jsem blázen, že to asi někdy nepochopit, ale já si myslím, že tady v Mostě, v Hrzi, to dělají to dobře. A já si myslím, že je to důležité v tom, že děti mají prostor na to příště. To je pro nás důležité. Pro nás tady není důležité, jestli teda vyhrajeme nebo 8 nebo 10 mladších žáků. Pro nás je důležité, aby jsme vyhráli dneska večer po čestě. Takže to je sami, to je zase na posouzení pro vás. Jo, jestli nám to nebo ne, je to vůl, říkáme vždycky. Já tvrdím, že pro ty děti je to mnohem lepší, když mají víc prostoru k tomu, aby mohli útočit na víc prostoru a to nebrání. Takže postavíme to zpátky na to 1, 2,
vydal jako, abych nemluvil o pomoci tady, ale mě strašně překvapilo, když jsem viděl, že přijez na to, nevím, co se tady o tom bavili, neřešíme. My na tu práci, ještě, který jsme, tak my to s těma trenama řešíme a bavili jsme se s klukama z Kelbu nebo z Kelbu. Tak oni tu obranu začali dát na 20, já jsem tady byl na poslední turnaji, opravdu je to dva tři měsíce a oni začali dát. Jo. Jo. Jo.
vteřina, ani ne. To je vázení strašně. To je to postavení těch hráčů do toho dobrou překodu. Že proč se tady ta stavina, když dostane balón? Proč si má hráč postoj? To je přidávka na té držení. A ten balón postoje spojky. A okamžitě tady do toho platí. Tady od mě já se rozhodnu, jestli půjdu na křídlo, nebo jestli ty střely do toho postoj, nebo ten balón může dělat v spojce. Další výhoda to je, že tam ten středá. Kdo se hraje, sen na hráčku, kde je učíma, když na kutu vidí. A kdo se hraje sen, a ona tady bude tady klinkem, pokud to má v tom postřed. Já tam tady musím říct, když si jenom, tady to se jenom rozhraje, že bych řekl, tak ona než udělá, tak já už jsem tady, bez klinu, už jsem si to zdovalo, můžu hrát. Takže to je trošičku jenom k tomu zamišlení, že jsme jakoby zkusili pochopit podstatu toho přechodu.